V sobotu to budou 2 roky od začátku ruské invaze na Ukrajinu. Do Česka před ní prchlo už více než 380 tisíc lidí. Do vlasti se nicméně moc nevrací, spíš přicházejí stále noví. Týdně jich je kolem 1300. A doplním ještě další čísla. Přes 70% Ukrajinců má v Česku práci a jsou ekonomicky aktivní. Nicméně více než polovina z nich pracuje pod svou kvalifikací, například na dělnických pozicích. A skoro 60% ukrajinských uprchlíků v České republice tak žije pod hranicí příjmové chudoby. A podle vládní zmocněnkyně pro lidská práva Kláry Šimáčkové-Laurenčíkové se u nás taky stále víc Ukrajinců setkává s verbálními útoky. Ukrajinci, včetně ale dětí, jsou terči předsudečného násilí, zejména v online prostoru. A je velmi důležité pořád připomínat, že válka trvá, že jde o válečné uprchlíky a to nejmenší, co můžeme udělat i pro ochranu naší svobody, za kterou bojuje Ukrajina, je právě zůstat solidární, zůstat soucitní s těmi, kdo přišli o své blízké, přišli o své domovy. Ukrajinská armáda se podle vojenských analytiků nachází v nejkritičtější fázi od prvních měsíců války. Ruská ofenziva sílí. Podrobnosti přímo z Ukrajiny přidá kolega Matyáš Zrno. Hezký večer. Matyáši, jaká je situace? Zvedne se další vlna válečných uprchlíků? Opouštějí Ukrajinci své domovy? Žádná výrazná vlna tady opravdu není, a to ani z těch frontových, přífrontových oblastí na Donbase, které jsou nyní ohroženy tím sice plíživým a pomalým, ale přece jenom ruským postupem. Ti lidé, kteří chtěli odejít, zvláště z Donbasu, tak ti odešli hned na začátku války, kdy to vypadalo ještě mnohem nebezpečněji. Lidé, co tam zůstali, tak tam zůstali z nějakých důvodů, ať už to jsou třeba přesvědčení vlastenci, nebo naopak lidé, kteří čekají na Rusy, i takoví ještě stále na Donbase jsou, nebo starší lidé, kteří prostě nechtějí do žádného cizího prostředí, nebo různí takový samorosti, eventuálně alkoholici, anebo je to kombinace všech různých takových prvků zároveň. Takže tyhle lidé už tam na Donbase zůstávají. Všechno nicméně záleží na tom, jak se bude dařit ukrajinské armádě ten ruský postup zastavit. Vojáci, se kterými jsme my třeba po telefonu hovořili a kteří jsou na frontě, říkají, že skutečně jsou velmi unavení, že by potřebovali vystřídat, ale není kým. No a samozřejmě hodně záleží také na dodávkách dělostřelecké munice, která je nejvíce potřebná. V té mají Rusové opravdu velkou převahu a ty dodávky ze západu váznou. No a záleží také samozřejmě na dodávkách dalších zbraní a zbraňových systémů, především ze Spojených států, protože to je to, na čem ten ukrajinský boj, ta ukrajinská vojenská mašinérie je výrazně závislá. A na to rovnou navážeme. Česko poskytlo Ukrajině od začátku konfliktu vojenský materiál za více než 6 miliard korun. Šlo třeba o bitevní vrtulníky, tanky, bojová vozidla pěchoty, samohybné houfnice nebo raketomety a munici. Jenže sklady nepotřebné techniky už jsou prázdné. Přestože Česká republika byla první, kdo začal s dodávkami těžké vojenské techniky a inspirovala i další země napadenou zemi podpořit, naše zásoby materiálu, který bychom mohli darovat bez ohrožení naší vlastní obranyschopnosti, jsou vyčerpány. Na hledání dalších forem podpory ale nerezignujeme.